Vážení diváci, vítejte u sledování dalšího vydání pořadu Metrobus Express. Ovšem, ještě než se dostaneme k novinkám, dovolím si tady takový osobní vzkaz. A Sanexi, tyjo, nepřijde ti, že ta modrá a to logo, že to je takový devadesátkový, prostě zastaralý. Já jsem si říkal, že by to chtělo tu identitu trošičku obnovit a tak nějak jsem přišel na to, že by nejvhodnější prostě bylo takhle prostě logo MB, protože prostě jsme Metrobus, není tam potřeba žádný logo, prostě jenom MB, protože Metrobus, modrá zůstává zachována, protože modrá prostě je naše a červená je prostě taková in, taková prostě viditelná barva, že jo. Tak kdybys to chtěl nějak zahrnout a třeba kdybys mi poslal nějaký kačky na účet, tak já bych to třeba udělal svoji Photoshopu a mohlo by to vypadat trošku líp. Co ty na to? No ale teďka už jdeme na ty novinky. Stejně jako minulý rok, i letos dochází k výraznému rozšíření systému PIT. Ovšem tento rok trošičku zpožděně, protože koronakrize, že jo? Nejprve se 8.8. integrace dočkala oblast Kokořínska, další sobotu na ní pak navázala druhá etapa integrace Rakovnicka. 22. srpna se systém rozšířil na Voticko a jako poslední bude do PIDu začleněno Dobrovicko. Letos bychom se ještě měli dočkat integrací v oblasti Kutné Hory, Městce Králové, Berouna a Hořovic. Praha nedávno představila novou vizuální podobu pražské integrované dopravy. Ta vzešla z grafické soutěže, kterou vyhrálo studio Superlative Works. Nový nátěr by měl být aplikován na všechna nově pořizovaná či důkladněji rekonstruovaná vozidla, která v PIDu jezdí, a to včetně vlaků. Jediný, kdo se nátěru vyhne, jsou tramvaje 15T kvůli sporům o autorská práva s Patrikem Kotasem a tramvaje T3. Celé toto téma nedávno rozebral Aslanek z komentáři. Určitě se podívejte. Na podzim vyjedou v Ostravě nové double deckery. Ostrava se tak stane prvním městským dopravcem v České republice, který provozuje dvoupatrové autobusy. Ty jsou nyní na dokončovacích pracích v paskovském závodě Scania. DPO je bude nasazovat na linku 88, která spojuje ZOO a dolní oblast Vítkovice. Autobusy jsou 4 metry vysoké, mají klimatizované spodní patro, disponují signálem Wi-Fi a jezdí na CNG. Mobilní internet LTE se v metru opět rozšířil. Nejnovějšími přírůstky jsou stanice Hradčanská, Dejvická a Českomoravská. Trasa A je tedy pokryta od Motola až po náměstí Míru a trasa C od Holešovic po Rostyli. Nejméně pokrytá je nyní trasa B, kde je signál dostupný mezi Českomoravskou a Florencí a poté na Andělu a na Smíchovském nádraží. Kromě toho došlo k vypnutí Wi-Fi sítí ve stanicích. Po dlouhé výluce byl opět spuštěn provoz linky 58, tedy jen na soboty od 12 do 18 hodin. Na lince se objeví trolejbus Škoda 24TR, který již prošel převakováním do barev dopravního podniku a stal se prvním provozním pražským trolejbusem po téměř 50 letech. Dopravce Martin Uher se minulý víkend rozloučil s klasickými cyklobusy na lince mezi Dobřichovicemi a Kytínem. Jediné vozy s vestavěnými držáky na kola uvnitř salonu v pražské integrované dopravě, konkrétně karosa B951 a B732, tak budou kvůli stáří vyřazeny a místo nich by měl vyjet minibus s cyklopřívěsem. Retro tramvaje už Praha nějaký pátek zná. Novinkou jsou ale retrobusy. Mezi ně se řadí dvě krátké karosy B951, dvě dlouhé karosy B961, již známý retrobus Citelis a počet doplní jeden krátký citybus. Poslední dva zmíněné typy již v Praze skoro nejezdí. Dále nám stále probíhá velká barandovská výluka, která vyhnala tramvaje z nádražní ulice. Ovšem přidala se k ní ještě menší výluka, která ukončila linky 5, 12 a 20 na Knížecí. Tramvaje napřed zastaví na Andělu v Plzeňské ulici, objedou blok do zastávky na Knížecí a do centra se vrací přes Anděl v nádražní ulici. Linka 7 jede do centra z Plzeňské ulice a 94 je odkloněna na Radlickou. Výluka potrvá do 29. srpna. Ten samý den by měla být ukončena i výluka u Strašnické vozovny a linky 7, 26, 91 a 95 by se měly vrátit do svých původních tras. A 28. srpna skončí výluka v Korunní ulici, která pošle linky 10 a 16 opět na Anděl, Kotlářku a Řepy a linku 4 zkrátí zpět do obratiště Smíchovské nádraží. Kromě toho, že na konci srpna končí velké množství výluk, 29. srpna proběhne den z T6A5 v Praze, který pořádá spolek dopravní fotoakce. A my jako Metrobus samozřejmě budeme u toho. Moc rádi vás tam uvidíme a veškeré informace najdete na facebookové události. Já vám děkuju, že jste se na tenhle díl koukali a samozřejmě těšte se na další expresní nářez novinek. To je ode mě vše a čus bus Metrobus.